Vítám, že jsi přijal pozvání. Ahoj. Co tě neznají, se nám prosím tě představ, jak se jmenuješ, co děláš, čím se živíš. Hele, jmenuji se... Kurvený prase. Všichni mě znáte. Čím se živím, jsem Úspěšný člověk na rozdíl od vás. podnikatel a v současné době už je politik. Herec 60-kilový hovno. a šašek, vole, dvorní. Kurva. Kolik ti je a kde žiješ? Hele, je mi... No hovno. Žiju v Píči. současné době, A kde bys chtěl žít, kdybys nežil? ale mimo... Píču. Zabrouzdáme trošku do minulosti, jaký jsi byl v mládí student. Drž hubu. Ty Ukrajinku prcající kundo. Ale čím jsi chtěl být malý, kde byl tvůj vzor a hrdina? Vegani. Ne, kecam, já jsem chtěl být... Veganem. Ne, kecam, já jsem chtěl být Tomáš Lukáš. Ne, kecam, já jsem chtěl být... Homoklá. A to mi vydržel do dneška, to se ještě splním, vole. Ale co jsi dělal, nebo čím jsi živil, než jsi se stal profikulturistou? Předtím jsem dělal... Tomáše Lukáše. Ne, kecam, předtím jsem dělal... Bezdomovce. Ale a co tě vůbec nejvíc motivuje a posouvá dál v tom, co děláš? Ale nejvíc mě motivuje... Děti skurvený. Jsou to zasraný, vyfetovaný, vychlastaný mrtky, vole. Co ženský? Hele, co ženský, paráda bombanáře. Brunety nebo blondýnky? Bukvice. Zadek nebo kozy? Píči. A nahoře nebo dole? Jebej. Ještě taková hlubší otázka na závěr. Mestr nebo Tomáš Lukáš? Jo, mistr. Točil porno s pomerančem. A Co se týče Tomáše Lukáše. Toho prcá. Já.